Petr Michnik svůj zápas s Lukasem Katarínou zvládl poměrem 6-1, 6-4 a 6-2. Tak jak byste ho zhodnotil? Tak byl to dobrý zápas z mojej strany, já jsem hrál dobře. Začal jsem výborně, nedělal jsem vůbec žádné chyby, pak se to trošku zvrtlo. Na začátku druhého setu jsem si hned prohrál servis a pak už jsem nebyl schopný soupeře breaknout zpátky, takže ta slabá chvilka mě stála vlastně druhý set. No a pak si soupeř vybral jednu slabší chvilku ve třetím setu a díky tomu já jsem teda tam měl taky jednu slabší, ale já jsem to zvládl. Na stavu 0-30 na mém servu jsem to vrátil a zahrál jsem dobře. On měl jednu slabší chvilku, já jsem ho tam breakl, neudělal jsem chybu v tom gamu a doporával jsem to, takže jsem hrozně rád, že mi to vyšlo dneska. V čem jste byl teda lepší a v čem horší? No já myslím, že ten začátek, že pak vlastně ty dva sety byly vždycky, on měl jednu slabou chvilku a ve druhém já. No a ten první set rozhodl vlastně, že on nebyl úplně asi rozehraný na tom povrchu a já z kvalifikace jo, takže si myslím, že mi to určitě mohlo pomoct a cítil jsem se líp od začátku. Asi ten první set a proto jsem asi pak se štěstím vyhráli tu třetí. Potkali jste se už někde, nebo jste ho studoval jsme trochu? Hráli jsme spolu dvakrát, jednou jsme hráli na Koberci v Estonsku, tam jsem prohrál na 3 sety a po druhé jsme hráli v Monaku u něj doma a tam jsem na 3 sety na Antuce vyhrál. On během letošní sezony porazil Michala Konečného a pak prohrál s Robinem Staňkem. Tak konzultovali jste spolu nějak taktiku? Nebavili jsme se, ne. Myslím, že to bylo. Ne, neřešili jsme to. Monte Carlo uhrál loni set nad Milošem Raoničem. Tak čem je nejvíce nebezpečný podle vás? Hraje dobře ze zadu, nedělá vůbec chyby. Má takový blokový backhand, který se vůbec netočí, to je taková placka, hrozně nepříjemně se to hraje. A forehand rozhazuje, z forehandu hraje takové kleště, takové středně rychle. Takže je to velmi solidní hráč, no, já si myslím, že je zaslouženě tam, kde je, myslím, že se může dostat i výš s tou hrou. Tak díky, ať se daří. Jo.